Praze startuje osmý ročník vodních barokních slavností na Valis, které se v hlavním městě u Karlova mostu konají na počest svatého Jana Nepomuckého. Odpolední program právě začíná na Křížovnickém náměstí, kam míříme za redaktorkou Marianou Kopeckou. Mariano, pěkné odpoledne. Co všechno můžou lidé během dnešních slavností vidět? Hezké odpoledne. Stejně jako loni i letos začínají slavnosti na Valis s folklorem. Letos premiérově folklorním festivalem Staročeské máje, který je tady na Křižovnickém náměstí, bude probíhat až někdy do 6 večer. Vystoupí tady víc než 10 souborů, nejen z Čech a Moravy, ale třeba taky z Černé hory. To je taneční soubor, který můžete vidět právě teď. Nicméně hlavní část oslav se už za 3 hodiny přesune na Pražský hrad po mé pravé straně na Hradčanské náměstí. Tam proběhne slavnostní zdobení koní, kterým potom požehná pražský arcibiskup Dominik Duka. No a právě ten potom zahájí i oficiální večerní část slavností na Valis, a to mší v katedrále svatého Víta. Jak už se ale zmiňovala, slavnosti na Valis, to jsou hlavně vodní slavnosti, které se konají v okolí Karlova mostu. Právě sem se proto ten program potom zase přesune. Ve 7:45 tady lidé můžou vidět projít slavnostní procesí. No a vyvrcholením slavností potom bude barokní koncert. Barokní, protože slavnosti na Valis se konaly už v Praze právě v 17. století, tehdy ta celá tradice začala. Letos bude hlavní hvězdou koncertu Gabriela Demeterová, slavná houslová virtuózka. Tu doprovodí téměř 50členný orchestr pod vedením Krištofa Marka. No a právě toto vystoupení potom ve 10:45 zakončí slavnostní barokní ohňostroj.